Dobrý den, vážení diváci. Opatření na snížení rizik v dopravě a peníze pro 30 infocenter. O tom bude náš dnešní magazín z Olomouckého kraje. Vítejte při jeho sledování. Zvýšit bezpečnost v silniční dopravě a ochránit hlavně chodce. To je cílem 10 projektů, mezi které rozdělila krajská rada 3 miliony korun. Jsou to především, řekněme, bezpečnostní ostrůvky, přechody, jejich nasvětlení a podobně. Čili chceme zvýšit bezpečnost účastníků silničního provozu, ale v tomto případě především bezpečnost chodců. Třeba v Liboši na Olomoucku vybudují osvětlený přechod v místě, kde je velká frekvence vozidel. Po okolí jsou různé uzavírky a tady toto je vlastně páteř. Cesta na Štenberg a na okolní vlastně obce a města. Vozí se to kamenivo na ty stavby. A do toho je tady hlavně ráno a odpoledne velký pohyb cyklistů a zejména dětí. Tady nedaleko je spádová škola pro naše děti ve Štěpánově a pronde to řeknu denně kolem těch 60 děcek tam a zpátky. A není to jenom teda do školy a zpět, ale ještě chodí na kroužky. Kromě přechodu zde obec upraví celý prostor nebezpečné křižovatky. Starosta na to zhání peníze, kde se dá. Zkoušel jsem to už různě u všech, jak se říká, v čertech a ďáblech. Nadat se, získat nějaký prostředky, protože jsme malá obec, hospodaříme tady s necelýma 5 miliony. Krajská dotace je 270 tisíc. Za celkovou rekonstrukci ale obec zaplatí kolem milionu. Zbytek musí dát ze své. Chcem to udělat přes prázdniny, kdy omezíme přechod jako tady nebo courání těch dětí našich. Dotace na bezpečnost chodců získali také třeba v Bělotíně na Hranicku, v Hanušovicích nebo v obci Bílý potok u Javorníku v Jeseníkách. Olomoucké hejtmanství finančně podpoří na 30 infocenter. Peníze půjdou na jejich činnost i zlepšení vybavení. Rozšíření letní pracovní doby, průvodcovské služby, nové programy pro návštěvníky nebo počítačové vybavení. Na projekty zkvalitnění nabídky infocenter letos směřuje z krajského rozpočtu celkem 800 tisíc korun. Je mezi nimi také infocentrum ekologických aktivit Sluňákov v Horce u Olomouce. My samozřejmě máme otevřeno pořád, tak dostanou tam lidé naše turistické zaznámky, mohou se projít domem nízkoenergetickým, takže my jim ukážeme třeba i technologie, které tam jsou, rekuperaci vzduchu, sklo a vůbec jak ten dům je postavený, jakým způsobem šetří energii. Hlavním letošním lákadlem Sluňákova je unikátní dům přírody Litovelského Pomoraví, který se právě buduje a má být hotov v září. Je zasazen do biotopu zdejší chráněné oblasti. Jsou tady udělané umělecké díla. Tady za námi je loď Františka Skály, která se teďka chystá. Je to vlastně místo, kde právě lidé mají možnost se i schovat, třeba kdyby bylo škaredě, a zároveň procítit tu přírodu plnou barev, vůní, tvaru a zvuku. V cihlové lodi bude z jedné části zahrada a ve druhé vesnický dvorek s domácím zvířectvem. O kousek dál už vyrůstá lesní chrám. Je tam lavice dělaná na 12 měsíců. Lidé si mohou najít svoje vlastní znamení, přiřadit si k tomu nějaké zvíře z Litovelského Pomoravy. Jsou tam lidské, 4 lidské povahy, 4 světové strany a hraje si to s tematikou přírodních živlů. Na druhé straně se pomalu zvedá k zemi Sluneční hora. Po dokončení bude fungovat jako malá rozhledna i jako možnost proniknout podzemní chodbou do nitra země. Pak ještě tam protéká voda od našeho rybníka, je tam odtok, takže když vejdete do toho prostoru, tak cítíte zvuk té vody a zároveň se dotýkáte té země. Je to vlastně podobné, to, co lidé znají možná právě tady z Mladče, z jeskyně Podkovy, takový zážitek, kdy si prolezete prostě jeskyní prostor a potom zase vyjdete ven a po změnění. Infocentrum ve Sluňákově bude letos nabízet veřejnosti i výlety do oblasti Nových zámků, kde je přírodní areál vybudovaný Lichtensteiny, nebo s lidé vyzkouší dva druhy dopravy po Moravím. Na kole se vypravíme k Ginkovskému jezu a potom lidé ty kola nechají, my je vrátíme sem a lidé přesednou na lodě, na rafty a sjedou tady Litovelské Pomoravě po vodě ke Sluňákovu. Mezi dalšími podpořenými projekty je třeba Olomoucké infocentrum a prohlídková trasa nazvaná Olomouc v kostce, nové okruhy v Prostějově, zlepšení vybavení turistických center v Rapotíně na Šumpersku nebo ve Vidnavě či Zlatých horách na Jesenicku. A to je pro tentokrát všechno. Mějte se hezky a příště zase někde v Olomouckém kraji na viděnou.